Já jsem se nechal testovat tady u Arkády Pankrác v rámci této kampaně Zdravé ledviny. Nechal jsem si je testovat, jestli je vám také zdravé, protože nemocné ledviny nebolí. Starejte se o svoje zdraví i vy. Nechte si testovat ledviny. Máte tu možnost u svého lékaře v rámci preventivní prohlídky zdarma se nechat otestovat. A protože nemocné ledviny nebolí, tak kolikrát o tom ani nevíte. Chronické onemocnění ledvin postihuje až 10% dospělé populace ve vyspělých zemích. Důvodem, proč jsou ty ledviny nemocné, jsou hypertenze, cukrovka a další civilizační nemoci, obezita, ale i další některé vrozené nemoci, jako je policistická degenerace ledvin nebo i vzácnější choroby, jako jsou glomerulonefritidy. A je hrozně důležité rozumět tomu, kdo z těch pacientů je v riziku, a právě proto jsou důležité preventivní programy. A takové akce, kterou vidíte za námi, kterou podporuje firma Chiesi, jsou nesmírně důležité, protože seznamují veřejnost s možností preventivní prohlídky v případě chorob ledvin, ale možná, že se toto dá přenést i na další onemocnění. Cílem je upozornit veřejnost a pokud vím, tak tato akce je velmi úspěšná v cílení veřejnosti, široké veřejnosti, na to, že existují choroby ledvin, že to je civilizační nemoc a že mnoho pacientů o své nemoci vůbec neví, takže ty lidé, co chodí okolo nás, tak možná každý desátý z nich má nějakou určitou chorobu ledvin a neví o tom, má poruchu funkce ledvin, takže je vhodné, pokud se lidi zamyslí nad tím, zda jejich ledviny nejsou náhodou nemocné. A to proto, že ledviny nebolí. To je další motto této kampaně. Ledviny nebolí a proto pacienti neví o tom, že mají nemocné. Časný záchyt nějakého patologického nálezu v moči nebo v laboratorních hodnotách je pro diagnostiku onemocnění ledvin klíčová a ten časový impuls je strašně důležitý jednak proto, abychom mohli potenciální onemocnění zvrátit a nebo ho aspoň kontrolovat tak, aby nedošlo k úplnému a nezvratnému selhání ledvin. Pokud jsme schopni detekovat rizikové pacienty, což znamená pacienty s hypertenzí, diabetem, případně i dědičnými onemocněními ledvin, typicky policystóza, jsme schopni tyto pacienty dostatečně prevenovat tak, abychom oddáli nutnost zahájení nějaké pravidelné dialýzy a po případě jim včas nabídnout transplantaci jako řešení toho nezvratného selhání ledvin.